Vítejte všichni zpátky v Old Realms, no a dneska bych začal tak malinko pomalej, jelikož jsem si říkal, že by nebylo vůbec od věci tady vyčistit tohle okolí okolo mojeho nového hradu a mojich nových vesniček tadyhle, od těle z těch hideoutů a různých těch kempů, od těch banditů a takhle. Myslím, že by to bylo asi celkem fajn, víš co, teďko se tady ti lidi budou cítit bezpeční a podobně, myslím, že prostě tímhle s tím si hodně pomůžem. To samé bych potom šel asi tady, tady jsou taky nějaké kempy, které bychom eventuálně mohli sejmout. No a potom, co bych chtěl v této epizodě udělat, je zkusit si povolat moji vlastní armádu úplně poprvé, jelikož máme 500 influence, víc jak 500, a myslím, že by bylo škoda, kdybychom toho nevyužili přece jenom. Povolání armády není zas tak moc náročné na tu influenci, že jo? Či kost 36, no jako dobré, něco málo to stojí. Myslím si, že nějakou tu základní armádu si můžem povolat a potom s ní zkusím vzít tady to město. Těch lidí v obraně je tam přes 1000. Je tam legie obránců a úplně si nejsem jistý, jestli tady tohle to bude fungovat, tak jak si myslím, že to bude fungovat. Přece jenom je něco jiného bránit město a obléhat město, že ano. Kor tady v tomhle modu, kde při obraně máte možnost mít ty vaše kouzla a najednou to prostě jde samo, že jo. Teď se vám tam nastakujou v bráně tu na nepřátel a vy tam hodíte ty jo nějaký, já nevím, nějaké tornádko nebo něco, nebo vychry smrti a najednou to prostě jde, že jo. Nicméně, dívejte se, co tady mám. Koupil jsem si tady tohle kopí, no píku spíš, no asi kopí. A řekl jsem si, že bych mohl, když mám vymaxované celkem slušně oboruční zbraně, že by bylo fajn si vymaxovat i nějaké ty dřevcové a možná i jednoruční, protože Logomen měl reálně úplně dost dobrý nápad. Finální boss této série by nemusel být Chaos Portal, jak bylo v minulé sérii vlastně, o, krása, jak bylo v minulé sérii Old Realms, ale mohl by to být Vittorio De Luca. A teď si představte porazit Vittoria ve finální epizodě, to by bylo epické jak cip, že jo. Tak, kamen. Uvidíme, jestli ho porazím. Tak, trošku tríčky s ohně a mečem. Oh shit, wow. Já ho mám, chlapi, já ho mám. Tyjo, kdyby tohle bylo ohně a mečem, už by byl dávno mrtvý. A, máš to easy, že takhle blokovat, chlape. Tak se líbí, jak se mi to nabíjí strašně pomalu. No a ještě k tomu mám tady tenhle ten meč, který jste teďko nejspíš viděli. Hnedka si ho přezvedeme tady na vůdci těle z těch kultistů. Kterého rozhodně, ale rozhodně sejmu v duelu, že jo? Kaumen! Wow, dobře. 134 damage. Z toho 12 z toho bylo magický damage, koukejte se na to. Tahle ta obrovská šavle stala nějakých 120 000. A je hodně silná. Je hodně silná a myslím si, že ji budeme využívat hlavně na koni, protože je delší než to kladivo, co mám. O trošku, ale je. Pak samozřejmě tady mám tu píku, že jo. Tak, paráda. Hnedka se moji vesničané a moji lidi cítí více v bezpečí, že ano? To rád slyším. Tak, a tady máme ještě jeden ten kemp, ten bychom mohli vzít. I když blíže tento, že? Já vezmu tento, protože je blíž k mojí pevnosti. No a snad se teda stane to, že teď se tady nebudou tvořit další, jako bylo by super je pochytat ještě tady tyhle zbylé bandity, nebo respektive ne bandity, ale různé dezertéry a různé kultisty a tak dále. Potom i nepřátelé z Ungoru, to je jejich taky skupina. Jo, to by asi taky bylo fajn, ale na to nám úplně čas, že jo. Ty kráso, škoda, že tady nemám ten... Počkej, já to vlastně můžu udělat, já můžu vzít společníka, dát mu nějakou armádu. A ať se tady o to stará, že jo? Ať to tady prostě tak nějak jako hlídá. Já si myslím, že by to nebylo úplně od věci. Ale fakt je v tom, že já jsem chtěl tak nějak jako si ty společníky nechat u sebe, jelikož všichni umí kouzlit. A přišlo mi potom strašně epické, kdyby každý, víš co, střílel ty kouzla, byly by tam všude spely, ty vole, v tom, v té bitvě. To si myslím, že by byl dobrý nápad, no nicméně jako je pravda, že ti mageové, vaši společníci nejsou tak silní, jak jsem anticipoval původně. Bohužel teda jako. A to máme. A dobrý. Další dec. Dá, ok. Když to přežil, jak nechápu. Jdem dál. Bych strašně chtěl někoho tyho úplně vymrštit do vzduchu. A tak ne. On si mě nevšim? To je debílek. Dostáváš, chlapče, dostáváš. Kolik jich tu vůbec zase kraje? 8 jich tu je. Jako není jich tady úplně zhodně.
Dívej se. O, nevadí. Udělal jsem mu. Hlavička dole, chlapče, kam si ji dal? Jdem na to, chlapi, už jsem mega rychlý, tyjo. Moje atletika se za posledních několik bitev totálně vymrštila do vzduchu, ej. Jako to fakt není možné. Chlapče, vy nejmáte rychlejší zbraně než já, ej. Špatná strana. Jdu na ně, borci, OK? Jdu na ně. Pojď. To je bez šance, ty vole. Samozřejmě, jakmile narazíte na větší skupinu nepřátel, potom je to problém, OK? Potom je to problém, protože oni vás upižlají jak nic. No, to je, tenhle lídr vypadá už poněkud lépe. Oproti tomu minulému. Tenhle vypadá, že už něco zažil v životě, hej, takový úplně typický seržant. Tak pojď, typický seržo. Chlapi, tohle nikdo nečekal. Nádhera. Tímhle si myslím, by the way, zvedáme i vztahy. Ty vole, 15 stovek jenom za to, OK. Zvedáme si vztahy vlastně s těma notables. Nebo měli bychom, že si zvedat vztahy s těma notables. Yep. Tím pádem s těmahle výzkama, že jo, dobrý. Jako za mě fajn. Dokonce jsme tady ochránili i tyto. Hej, chlapci, ale jako běžte do řitě, přísahám. Zkusme autorizovat, kde jsem metrý, v té pořádku. Mám hodně kostlivců a potom 23 zpátky vezmu, jo. Takže víceméně se tady tohle to vyplatí autorizovat. Nemám ani tolik ale v taktice, no, to je celkem škoda. Mám pocit, že čím víc v té taktice máte, tak potom máte menší ztráty v těch bitvách samotných. Ale ok, no. Jak jsme na tom tady teda, když se mrkneme sem, no už nám to tady krásně stoupá, v rezervě máme nějakých skoro 30 tisíc, brzo bude dokončena tahle stavba, můžeme eventuálně, jelikož hradby celkem drží a nevypadá to, že by tady teď přišel nějaký nepřítel mi to tady vzít, pojďme postavit tady zahrady a granary, to by bylo asi fajn, potřebujeme zvednout trošičku ještě naše jídlo tady. Hele, milice, máme tady strašně moc obránců, takže já bych teďkonc asi dal. Loyalita 0,77. A prosperita mi se mi zvedá, to je na nule. Pojďme zvednout prosperitu. Je třeba tady trošičku, víš co, jim pomoct v tomhle tom. Tak, zase ta pevnost, děkuji. Já jsem narazil třeba už na 5 pevností. Na 5 stejných pevností, to je v prdeli. Děláš si prdel? Kolik toho tady je? To je nemožlivé. Škoda, že to nemůžu autorizovat. To by bylo mnohem lepší za mě. Tak, jinak ano, vidíte, že opravdu moje schopnost už se dá aktivovat hnedka na začátku bitvy. Což je taky paráda, že jo? To znamená, že když vám případně chybí zdraví nějaké, nebo chybí vám mana. Tak samozřejmě jste schopni si to hnedka vyregenerovat zpátky. Že paráda. Pojďte vy, sviňáci! Vůbec, co zkušáš? Hlavička dole, budu vás tady sekat všechny. Já si s tím kopím ještě někoho sejmout. Koukej, já s tím pochoduje. Ty vole, já musím být mega silný, protože to musí být těžké, to kopí. Počkej, first person! Ne! Škoda, jsem ho nenabodl. Ach jo, já jsem tak strašně nešťastný z toho, jak fungují ty píky a kopí v téhle hře. Jo, protože tady to jde ty otočky dělat. Ono to fakt funguje s těma otočkama, ale ono to nedává damage, protože vy nejste nikdy schopni je trefit. Já nevím, jestli si pamatujete ohně a mečem, ale tam, když jste udělali dobrou otočku, tak vždycky jste dali totální damage. Wow. Hej, oni nic nevydrží. 190 damage, ty vole, do hlavy, to nejspíš bylo. Krása, střída nádheru. OK. Takže takhle, děkujeme. 29 upgradeů. Dostávám i pasivní XP vlastně. Což je bomba. Můžu si potom ty skeletony upgradeout, když jsou opravdu useless. Ti skeletoni fakt jako prostě nejsou dobré jednotky. Ale to už jsem říkal několikrát, že jo. No já bych řekl, že tady tohle místo je teďkon celkem pročištěno. Myslím si, že jo, ještě by to chtělo tady dát pár autorizolvů jenom pro jistotu. Nazbírat ještě větší armádu do nadcházejícího souboje. I když teda si myslím, že to bude celkem na nic pro mě, bo ti skeletoni hnedka umřou.
Tady budou další ty hideouty podle mě. Hnedka tady se projedu kousek dále, bude tady další hideout. Podle mě jo, no. Autorizolv. Já se tady reálně bojím tady nechat společníka, protože tady je tolik těch skupin kultistů, že ti společníci by podle mě hnedka mohli zdechnout. Bych chtěl nějakého fakt jako zkušeného týpečka, který má dobrý scouting, dobrou taktiku. Já myslím, že bychom někoho takového mohli najít. Já jsem říkal, že je nebudu chtít brát. Ale teď konc, ty vole. Jsem trošku přehodnotil moje jakoby, víš co, moje možnosti. Ale uvidíme. Uvidíme, nicméně počkám, mám tady nějaký nový perkos? Mám tady, v medicíně, to je vončo. Healing rate, když je morálka nad 70. OK. Beru toto, ty vole, to s tou morálkou, a co je tam to další? No. Jo, dobrý, takže když jsem ve městě a čekám tam, tak je tam vlastně jakoby šance na nějaký random relationship gain. Yep, OK, to zní fajn. By the way, můj klan tier momentálně stále trojka. Já si myslím, že pokud vyhrajeme tohle obléhání, tak budu mít čtverku, protože fakt jako toto musí být právě jedno z těch obléhání, kde to bude hodně těsné a to nakonec snad doufejme vyhraju. No nicméně, dámy a pánové, myslím, že je na čase si povolat teda nějakou tu armádu. A neskutečně se těším, protože každá ta armáda má svého lídra, který reálně dokáže kouzlit, ej? Takže to bude hodně sranda. Máme tady třeba toho... Marko se toho znám... Já nevím, kdo už pro mě hlasoval, tyjo, tenkrát, že bych si ho povolal, ale vypadá to, že tu... Derek to byl, ne, myslím. Byl to Derek? Elise! Berem Elise, tyjo, Elise nesmí chybět. Na žádné party. Tak, 15-11 síla, to musí stačit. Ty kam jdeš jako starý, hej? Ty vole, teď jsem se malem postaral, že mi to crashlo. Oh můj bože, no to bylo těsno. To bylo víc než close, dámy a pánové. Tak, teď si počkáme teda na tu armádu. Doufám, že nejsou moc daleko. Nemuseli by být. Tak, každopádně, oh, už jich tam i méně. No tak ty vole, to bych mohl někoho zrušit možná. Jo, já si někoho zruším, koho neznám. Toho neznám. Distance battle. Jo, on fightí někdo. OK. A už tam je více. No dobré. OK, jebat. No nicméně válka teda proti tomu Averlandu, která tady teďko běží už nějakou tu dobu, tak je opravdu v náš prospěch. Už jsme vzali hodně pevností. Teďko Manfred obléhá tady tuhle pevnost, tenhle hrad. A my se teda vrhneme na tohle. 554. Myslím, že bychom už eventuálně mohli zaútočit. Protože když se oni rozhodnou, pokud se fakt oni rozhodnou na mě zaútočit teď konc, tak je konec, jo, jako já ti říkám, že moje spely tohle z toho vyhrajou. Samozřejmě není to tak, že bych chtěl jenom pořád prostě jako kástit spely a vyhrávat, je to taky samozřejmě o tom být na blízko. Nikolaus, kámo, já zase si můžu dát prostě pevnost. Ale já možná budu ti ten hrad mít. Pojďme hlasovat pro někoho jiného. Já nevím, jestli ten Derek, tyjo, jestli on mi pomohl ten kraj, já mu to zkusím dodat. No, jestli zvedneme si trošku s ním si trošku vztahy zhoršíme. Nebo ne, on mi dával influenci, on mě podporuje ten cápek. Tenhle, Gorgivič Krakwald. Tenhle frája mě podporuje. Tady má přímo i ty krávo, tady má přímo lore. Já miluju ten mod, kámo. Já prostě miluju ten mod. Tak, tím pádem nalákáme veškeré nepřátele přímo na nás. No pojď, ne? Co se bojíš? Chlapče, jak to, že můžeš do města? No já jsem si říkal. Dobré, pojďme každopádně tady něco hodit, ne? Eventuálně bychom mohli tady hodit beranidla a mohli bychom eventuálně hodit i obléhací věže? Z jednoho prostého důvodu. V momentě, kdy tady hodím beranidlo, tak nepřátelská armáda se stáhne k branám. A víte, co to znamená, když se stáhne k branám? Přesně tak, budu tam moct hodit vichry smrti. Takže pomaž, Žilina. Žebříky jsou na hovno, obléhací věže, to je prostě cesta. Tak jo,
Dámy a pánové, jste ready na naše první velké obléhání, které vedu já sám? Já teda ne. Večky, tady jsou nějaké ty. Já myslím, že to asi nebudu úplně potřebovat, ne? O, dobře, budu. 50% více proslulosti z bitev. Dej mi to. A tady je relationship clan. Jo, jasný, jasný. Jasný, takhle. Uf. Nějaké upgrade ještě naposled? Ano. To je vončo. Někoho si i naverbujem. Potřebujeme každou živou jednotku a jdem na to. Jdeme na to, dámy a pánové. Toto bude velkolepá bitva. Jsem zvědavý, jestli tady bude jiná scéna. Předělaná. O scénách jsem mluvil právě i v tom videu o Last Days, teda o tom, o Kingdoms of Arda. O můj bože, no tak to je jiná scéna. Oh, holy shit. Na to si musím zakouřit, počkej. Nádhera. Krása střídá nádheru. Nic. Necháme asi rozvržení takhle. A pojďme si trošičku užít. Samozřejmě budou nám hodně zabíjet. Připravte se, že nám bude hodně jednotek umírat. Hlavně teda skeletoni. No a já to nesmím posrat. Já to nesmím posrat, protože jakmile mi dojde moje schopnost. Tak game over. Chlapci. Čaute, jak to jde? Oh shit. Najzla. OK. On tam dal, vidíš, on tam kastí ten náš lord. Ty umřeš už, ty jsi na svý, jo? Mamo. OK, Ellie se toho nebojí. Tak, dáme tady grave call. Winds of Death. O můj bože. Ty vole, chlapi, vy jste se jak spavnuli, úplně špatně. OK. Pojďme někde na střechu, ať máme hezký výhled na ně. Ej, to je broken, já to miluju ten mod. Dívej se. A! Můj bože! OK, ty chlapče, pojď se mi. Vidíš, oni mají actually artillery. A ta nás úplně zničila teďkonc. Wow. No tak pojď. Dopadne? Yes. Zdechni. Wow. Bacha. Oh! Nikolaus, kokos. Jaké killy dáváme? Tak potřebuje teďko na chvilku být v téhle mojí schopnosti. A dívej se. Já ti dám tu střílet. Oj. Ne. Jak se bojí. Pojď sem. Pojďme, žilína. To je ono. Nemáš to rychlejší, chlapče. Hlavička dolů. Dobře, možná máš. Dobře, on. To je souboj. Ten se nedá. Ha! Gotcha, bitch. Tak a pojďme! OK. Chlapče. Nemyslím si, že borci úplně máte šanci proti mně, hej? Spíš vůbec. Ale furt je důležité mít tu armádu nějakou u sebe. Protože samozřejmě se stane to, že dřív nebo později vám ty jednotky umřou, vej. Tady něco, to Power of Darkness, ne, to je mega silné. A toto by mělo. Toto by mělo něco tež udělat. Jo, tohle. Jestli jim to něco ubírá, je to dost možné? Nejsem si ale úplně jistý. Pojďte vy svině. Vyzkoušíme taky trošku těch obou ruček. Hlavně je důležité si dát pozor na životy, jestli umřu, je po nás, jo. To je tež takové pravidlo tady. To udělá. Ne, vlastně ne, je to zpomalí a sníží damage. Vidíš, jak se pomalí, haha. Škoda, že není nějaký spell, který by jim zamezil blokovat. OK, wow. Bartke se toho nebál. Pojď ty svíňo. Tak, zkusíme si vzít naši sekeru. Au. Ty krávo. Bojuj. Kam zdráš, ej? Svíňo jedna, kam zdráš, au. Dobré, to už je to dost risky. Aha, dívej se na to. Oni nemůžou projít, říkáš, jo? Tak já se postarám o to, aby mohli. Tady můžu na to? Výborně. Tak, teď sleduj. Buja, au, dobrý. Oh, oh.
Zabil jsem mi nějaké svoje, co se dá dělat? Prošli jsme? Na. Teď se zabiju i svoje, oh shit, nevadí. No jo. Bohužel, borci. Je to bez šance. Ty vole, to bylo mega sranda. Ale pozor jo, to není jen tak, že já ty spely jenom kástím. Viděli jste, že i moji vazalové to kástí. Jo, to znamená, kdybych teďko hrál proti těmhle s těm mageům, tak teďka dostávám já. A navíc není to jen tak, oni třeba mají artilerii a ta artilerie taky dokáže hodně bolet, jo, takže fakt to není, že bych tady já jediný mohl takhle kástit spely, samozřejmě ano. Tohle to ti AI neudělá, že? Jako, že by šlo někde třeba na střechu nebo tak. No, kde jsou? Tady jsou! Počkej. OK, tak nic. Mám ho. Jak jsme na tom tři poslední? Kde jsou? Chceš říct, že jsou v tom, jo? Že jsou tady bugnutí v hradbě. Tak počkej. Já mám nápad, jo, ale možná to nevíde, možná zabiju hodně svojich. BOOM! Ne, netrefil jsem ho. Sorry boys. What? Počkej, co kdybych tam spavnul skeletony? Budou tam? Ne. A? Ale jo, zabijí tam někoho. Nice, ono zabil. Graveguard Warrior, můj, ty vole. Vyvolaný. Nicméně bude se asi ještě fajtit přímo ve městě. Bude se fajtit ve městě. No pojď. Můžu si vzít tyhle lidi, proč je nemůžu? Jo, oni jsou zranění, ne? Dívej se na to. Já chci zkusit tady s těma, prosím, já beru vazaly a beru i tyto. A zbytek tyhle. Jdem na to. Škoda, že jsou někteří zranění. Po mé žilina. Vyvoláme další. Grave call. Tyhle teže voláme. Běžte do nich. Tohle asi nebudu moc projít. A jo, můžu. Čoko čauko. Bullshit. Vy svině. To je ono. Víte, že upírovi prostě neutečete. To je dost důležité zmínit. Au. Mám ho. Aha. Jako kolik jich tu je, hej? Chlapi, vás je tu nějak hodně. To jste tady chilloval v posteli? Neserme mládí. Má palcat, tyjo. Palcatu se celkem bojím upřímně. Tak. Hodíme si hýlek. Máme to? Nahoru. Koho jste vynechali, borci? Nikoho tu museli vynechat. No jasně. Ha? Oh shit. Ups. Již jde zase je, ty vole. Vlastně nevím, jestli dám damage nějaký. Nevím, vyvolám tady tyhle. Třeba někoho sejmou. Nevím, kde se spavnuli. Každopádně tohle je problém. Tohle je velký problém. A nevím, kde jsou borci? Pojďte prosím sem, pojďte na bok. Pojďte na bok a dáme tady... Nevím, kde je, ten nejhorší. Dáme to nějak tak? Jo! Zabil jsem ho. Zabil jsem ho, byl někde bugnutý. Oh shit, dívej se na to, 193 proslulosti, jen díky tomu, že mám ten perk, díky kterému mám o 50% více proslulosti, to je vončo. Tak ano, vezmu si veškeré jednotky a dáme potom do města, jo, aby se neřeklo. Za to byste mě nějak ukamenovali, ty vole. Tak, oh shit, to je baby. To je vončo. Já už reálně nevím, co s tím lootem mám dělat. Oh shit, co to bylo? Nová válka? O můj bože. O můj bože.
A jo, takhle, Averland skončil. My jsme porazili Averland tady tímhle s tím obléháním. Oh. A tím pádem všechny veškeré klany, které zbyly, nám vyhlásily válku. No to dává smysl, že? Nadhera, ty vole, nadhera. Tak počkej. Pojďme rychle propustit tady moje zajatce. Vím, že mám tam asi nějaký lordy, nevadí, propustíme je všechny. A nebojte, hnedka do té posadky dám ty svoje kostivce, které jsem právě měl. Tak, pojďme tady prodat zase ty krávy. Počkej, já potřebuju trošičku se zbavit nějakých věcí, kterých mám hodně, no třeba ryb, že jo? No toto, let's go. Dáme tomu městu nějaké jídlo. Víš co, je to potřeba. Tak, a pojďme teda, v dungeonu někdo je, není nikdo, dobře, donatenem teda, jo? Donatenem tady tyto všechny. Boom. Tyhle ti jsou dobří, jako, no takhle, nejsou dobří, ale i tak. Tyhle pak nejdou do nikoho, že? Dobré. No dobré, vem si je, no. Vem si a ti se mi potom vylepší, že jo? Tak, 89 influence, jen tak zadara, přesně jak jste řekli. Uf, ty kráso, to bylo dobrý. Teďka ještě jenom, abych to město dostal pod svoji kontrolu. Klan Tier 4, yeah, let's go, máme Klan Tier 4, můžeme mít další dva společníky. Wow. Krása střída nádheru, co? No já vím. Tím pádem, dámy a pánové, víte, na co je čas? Je čas na to si doplnit kariéru tady, ty krávo, let's go. Tak jo, je tady de Martial, nevím úplně přesně, jestli to čtu dobře. A potom je tady Master of the Dead. Takže ten, tady toto, extra melee damage. Potom hitpointy o 50, cože? Dobře, všechny jednotky dostávají o 10% větší, nebo dávají o 10% větší damage proti lidem. Všechny útoky dávají bonusový damage proti štítům a 20% větší rychlost prostě mlácení. Jo. Tyhle buffy se aktivují potom, co udělám Mistform, že jo? OK. Což je ta moja blita. Dobře. A co tady máme? Master of the Dead. Cože? Družina o 100 se mi zvedne. Nemrtví dostávají o 25%, ne, dostávají 25% ward save, to nevím, co je ward save, to jsem jak ještě nezjistil, ale OK. O 20% větší šance, že zvednu, jako, že oživím vlastně mrtvé, že jo, po bitvě. Tier 4, nemrtvé jednotky, cože, se můžou zranit s menší šancí nějak, nebo co, OK, dobře. Tak a všechny buffy zůstanou, tyjo, nebo se aktivují, když jsem v té mojí formě, v té lítací. Wow. No dobré, no, co teď, ale mám doslova dva bonusové pointy, není co mám s nima dělat. Tak jo, ty krávo, no teďka budu úplně že beast. A mám dokonce i teda nový level, 32. Tak pojďme teďkon zmaxnout. Dáme medicínu a dáme tady disciplínu ještě, ať se nám ten spellcraft pořádně sakra domaxuje, že jo. Tak a tady někdo dostal level? Ty máš spellcraft, pojďme ti dát. Dáme mu svoje toto, že jeho spely teda stojí méně many, ale zároveň dávají menší damage, takže může vícekrát kástit. Tak a to je všechno. Oh yeah. Já s vámi ještě počkám, co tady se teda stane. A, počkej. Jsem tu já, Braško, a mám jenom 14%. Oh, no tak to by mě posral, fakt. Mě furt podporuje, to je frajer tohle. Dobré. Gorgivič Kragwald. Tohle to jméno si musíme zapamatovat. Nicméně je to moje, boys. Počkej, co? To není ono. Jo, je to ono. Fuj, ty koko, jsem si vzal špatné město, ale je to ono. Oh yeah, bitch. To je ono. Na momentálně tady vlastním jednu pevnost a dvě města. To je co? To už je normálně připraveno na to udělat si vlastní frakci normálně, nebo já nevím, ty vole. Nádhera. No, hele, dívejte, já si za kamerou tady nejspíš vyčistím ty kempy, protože mě to fakt jako sere, jak to tady všude je.
To je úplně, úplně jako jsem z toho vytiltěn. A oh, hello there. Co ty jako seš? Co tady máš dobrého? Spellcra, one-handed, riding. Ty jsi spíš takový jako, nebo taková spíš jako na ten fight. Což úplně, úplně není něco, co teďko vyhledávám. Nebo co potřebuju. Ne, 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 moje karavana. Oh, stíháme to. Tak, děkujeme, víme, dobrý, super. Boom! 366 jednotek můžu mít v armádě, no to je bomba. To je šálené, fakt. To je nemožné fakt tohle. OK, no, nicméně dámy a pánové, já myslím, že pro dnešní epizodu to eventuálně stačí. Já vám děkuju moc za pozornost. A pokud se vám epizoda líbila, určitě mě podpoří odběr na tomto kanálu, pokud ještě nemáte. Vím, že dost lidí, kteří toto video sledují, odběr nemá, takže určitě ho dejte, budu moc rád za to. No a my se uvidíme zase příště u nové epizody. Mějte se krásně a ahoj.